Magárci 9 dní před svou titulovou a bojoval obhajobou, zlomil čelist na 3x a tak jsme povolali muže, který má na svém kontě 5 zápasů v UFC, připravoval se 3 měsíce v kempu na zápas právě v UFC na 17.12. Ten mu byl zrušen a tak tady zítra bude bojovat o prozatímní titul šampiona bantamové váhy. Jako první přichází na váhu ze Spojených států amerických Gustavo López. Zápasů, 12 vítězství, 11 z nich ukončil před limitem, oficiální váha 61,5 kg. Jeho soupeřem bude muž, který se o tento titul bude ucházet už po třetí s jiným soupeřem za Česko, Filip Máca Macek. Otec má na svém kontě 44 zápasů, 24 z nich ukončil před limitem, 27 dokázal vyhrát. Macek versus López zítra v titulové bitvě o prozatímního krále bantamové váhy.